Vánoční radost v písních, to je záznam koncertu dětského pěveckého sboru Ondrášek, kterým si můžete zpestřit vánoční pohodu u vás doma. Soubor, který již přes 50 let hudebně vzdělává děti, zaspívá své vánoční i noborční koledy a další známé písně všem dnes na Boží hod vánoční, krátce před půl pátou, na televizi Noé.